Lyžařský svah Padák letos lyžařům své brány neotevře. V loni se bohužel nelyžovalo z důvodu netradičně teplé zimy a letos je situace taková, že smlouva o pronájmu lyžařského svahu areál Padák Příbram, na jejímž základě společnost Novadus zajišťovala provozování lyžařského svahu, skončila 30. června roku 2014 a v jednání o jejím prodloužení či výběru nového provozovatele nikdo z bývalého vedení města nepokračoval. Proto se ani nerozběhly přípravné práce na zimní sezónu. Tuto situaci nové vedení města Příbramy již krátce po svém nastoupení do funkce začalo řešit. Jak uvedl místostarosta Václav Švenda, bývalý provozovatel svahu firma Novadus by v provozování lyžařského svahu pokračoval jen za předpokladu, že by jeho ztrátový provoz město podpořilo částkou 700 tisíc až 1 milion korun. V rozpočtu však bylo pro tuto lyžařskou sezónu jako příspěvek na permanentky žákům příbramských základních škol vyčleněno pouze 500 tisíc korun. Dále by bylo provozovatelem nutné zajistit revize všech zařízení a další přípravné práce, které by trvaly nejméně 3 až 4 týdny. A navíc ale stále není dořešena samotná smlouva mezi městem Příbram a vlastníkem pozemku, kterým je TJ Baník Příbram. Letos se tedy na velkém svahu Padák lyžovat nebude. Otevření lyžařské školičky závisí na jejím provozovateli panu Tomáši Šedivém. Ten podle posledních informací jedná s firmou Novadus ohledně zapůjčení dětského vleku a sněžného děla.